Nossa, nossa, assim você me mata. Vítám vás u videodemčku. Je právě tolik hodin a my za chvilku odjíždíme na hru. Už jsme v Itálii. Se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, vai. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein. Tak a jsme na místě, teda už spíš jsem v pokoji. Je to tady dobrý. A tady je židle. Tady máme jakože balkon. A to je náš výhod. Teď vám ukážu, jak se jdeme do našeho pokoje plus náš pokoj. Takže jdeme po schodech do druhého poschodí podlaží. Tady jdeme. A zde je výtah. To je náš pokoj. Sice je tady ještě bordel, protože jsme se chvilkou přijeli. Tady stůl, skříně, telka, postel, okno, skříň. Tady je palanda a já budu spát tamhle, protože kdybych ráno stávala, tak se hned bouchnu do hlavy. A tamhle koupelna, kterou vám ukážu za chvilku. A tady, prosím, koupelna. Akorát je tady trochu kravál. To je jakože sprcha. A to je záchod, bidet. No, tady co mě asi nemusíte. Tady je zrcadlo, to je fen. Jak se to dělá? Už to nefakt. Ale má to být fér. To je prostě voda. A to jsem já. Zrovna se jdeme porozhlídnout po okolí a koupit skipas. Nebo permit, nebo jak se to jmenuje, prostě aby jsme mohli dýšovat. Mata, aj, se eu te pego, aj, aj, se eu te pego, deli... Nyní jsme v Paso Tonale. Tady ale vyžívat nebudeme, jenom se jdeme kouknout. Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina. Dneska jsme lyžovali a bylo to fakt boží. Zítra vám tam chopím foťák, ať se také trochu pokocháte. Když to asi není vidět, protože tohle to světlo je takový jemný. Ale jsem docela jakože v obliči taková opálená, protože mám takový červený a pálí mě. Dneska je úterý a není tak krásně, jako bylo včera a předvčírem. Je zataženo a i sněžilo a je dobré jakože taky prašány. Asi to nesjedu úplně dolů s tím foťákem, protože to dneska, no tak uvidíme. Jako teďka jedu, ale když se vysekám, tak mám po foťáku. Ale docela, ne, to už jdem. Máma mi zase vynadá, že natáčím, když... Doufám, že nespadnu, to bych postrala. Dobrý, už jsem dole. To je národní strom, je břidza. Jako mám hezkou korunečku, koukula, to hezky. Jsi fotíš, jo? Já si natáčím. Jo, natáčíš.
je středa a zrovna se nacházíme v Madonáty kapině a je tu krásně. To jsou moje vnuky. A tamhle jsou asi ty Dolomity nebo tak něco. A už mě zeve ruka, je tady dost velká. Dneska je čtvrtek, asi teda, a je opět krásně. A já opět pojedu s foťákem v ruce. Tady je i můj stín, takže jedu a tady je foťák. Ach jo, se bojím. Tak, a to se jmenuje tato sudovka. A já jedu na nějaký hoši. Tady je hory, čekujte ty hory. Je to mírná sudovka, jenže s foťákem to není moc mírný. Teda jako jde se to vůbec s foťákem. A zase mi vynadřeje. Aktuální teplota asi minus 20 a je to fakt zima. Jsem tady zadebila, že se povídám s foťákem. Zrovna se nudím, tak dělám postel pro foťák. Takže to je jakože prostě, aby na něj nepršelo. Tady má jakože madraci a tady má takovou peřinu a tam si prostě lehne a bude mít klid. Takže mě sobota a jsme v Česku. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, vai.